jsme zemědělské družstvo Krč, nacházíme se jakoby v Píseckých, na kraji Píseckých hor. Děláme mléčnou produkci, máme nějakých 200 kusů červeného skotu. Tohle je novostavba, spuštěná od května. Technologie, je to teletník, technologie dodaná od Urbana. Výhodou tohoto teletníku je de facto, že tohle tam mají ad libitum napájení, můžou si najít napít kdykoliv potřebujou. A hlavně výhoda je odstav, že postupně půl po půl kilech se tohle odstavují každý den, takže to nepoznají de facto na té dávce krmy. Další výhodou je vlastně, že ty telata, když se sem naskladní z těch boudiček, mají nepopsatelnou radost, když se tam vypustíte, tak prostě tady dovádí takovou dobu. Prostě tady mají velký prostor.